Válka. První čas války. Vypuknutí války mě zastihlo o prázdninách v saském Žandově. Když byl zastřelen v Sarajevě následník trůnu, čekal a nečekal jsem, že z toho něco může přijít. Čekal potud, že už po léta jsem, jak se říká, cítil něco ve vzduchu. Nečekal proto, že jsem věděl, že v tom atentátu srbská vláda prsty nemá. Já jsem mnoho lidí na jihu znal a znal jsem jejich plány. Pravda, agitovalo se proti Rakousku, Uhersku v Bosně a Hercegovině, agitovalo se v Chorvátsku, ale srbsko vládní se nekompromitovalo. Chtělo se přece s Rakouskem dohodnout a Pašič po mně vzkazoval ministru Berchtoldovi slušné nabídky. Na srbské straně byla dobrá vůle a také vím, jak za války Srbsko oficiální bylo umírněné. Když byla vyhlášena mobilizace, nemohl jsem se z Německa vrátit, nebylo spojení. Pozoroval jsem tedy německou mobilizaci, i do Drážďan a některých měst jsem si proto zajel. Muselo mě to imponovat, ten vážný pořádek a ta připravenost do posledního knoflíku. Za celou mobilizaci jsem neviděl opilého Němce, zatímco transporty rakouských branců, kteří jeli rukovat domů, bývali na mol, vím. Pili také z dešperace, ale ukazuje to přece na sám stát. Doufal jsem, že Německo bude poraženo, ale věděl jsem, že to dá mnoho práce, že to bude těžší, než si kdo myslel. Za to Rakousko bude brzo u konce se svými silami, hlavně mravními. O Francii jsem se bál, že rychlým náporem Němců bude překvapena a snad i ohrožena. Nejvíc jsem pochyboval o Rusku. Když jsem tam byl naposledy roku 1910, jel jsem se tam podívat spíš na ruskou armádu než na Tolstého. Viděl jsem nepřipravenost a nepořádek. Trochu se to zlepšilo po rusko-japonské válce, ale mnoho ne. Znal jsem ve Vídni zpravodaje úřední Petrohradské agentury Svatkovského. Navštívil mě, teď už nevím, bylo-li to začátkem války nebo krátce po sarajevském atentátu, mluvil velmi s obavou o Rusku a nesouhlasil s tehdejšími plány dát Čechy nějakému ruskému velkoknížeti. Říkal mi, ani 14 dní byste si nenechali v Praze líbit režim i nejlepšího ruského velkoknížete. Vojensky i mravně jsem od carského Ruska mnoho nečekal. Tu svou víru, že Německo válku prohraje, dokazoval jsem si spíš tím, že jsem sčítal a proti sobě vážil prostředky obou stran, hospodářské a populační. Že by Amerika pomohla, na to jsem nepomyslil. Když jsem se vrátil do Prahy, díval jsem se, jak rukují naši lidé s odporem, jako najatky. Byly případy rezistence a začínala se perzekuce. Povstání v Čechách mohl čekat jen ten, kdo neměl ponětí o poměrech. Když jsem se rozhodl, že musím něco proti Rakousku dělat, neříkal jsem si, že jsem vlastenec a že národ přikazuje. Měl jsem prostě špatné svědomí, že naši lidé jdou na vojnu a do kriminálu a my poslanci, že sedíme doma. Říkal jsem si, když jsi poslanec,
tož teď něco dělej. Přitom jsem ovšem musel počítat s tím, co se může stát mně i mé rodině, ale to už patří k věci. Nejdřív jsem jel dvakrát do Holandska. Měl jsem pas pro všechny evropské země. Vízum jsem dostal, že doprovázím na loď švagrovou, která se vracela do Ameriky. Znáte ji, jmenuje se Esperanza. Teď mě napadá, že jméno Esperanza znamená naděje. Dostal jsem vízum i po druhé. V Holandsku jsem scháněl informace a hlavně jsem vešel ve styk s anglickými přáteli, s panem Steedem a Sidnem Watsonem. Sidney Watson přijel do Holandska za mnou. Mluvil jsem s ním celé dva dny a vyložil jsem mu celý náš problém. Nutnost rozbít Rakousko-Uhersko a přetvořit střední Evropu. Z toho profesor sepsal memorandum pro Lorda Greye. Dostali je také Rusové a jiní. Potom jsem jel v prosinci do Itálie. Nedalo mi to doma pokoje a chtěl jsem navázat jednání s přáteli srbskými a hrvatskými. Za záminku jsem si vzal, že vezu na jich naši Olinku. Na italské hranici nás přednosta stanice chtěl zastavit a že bude telegrafovat do Prahy, smíme-li jet dál. Tehdy jsem se poprvé v životě oháněl svým poslaneckým postavením, že jim ukážu, budou-li mě zdržovat. Krčili jen rameny. Co teď? Stáli jsme na peroně, vlak, kterým jsme přijeli, začal se rozjíždět do Itálie, my honem do vlaku a jeli jsme. Zavazadel jsme schválně měli poskrovno. Nebýt toho, snad bych se už byl za hranice nedostal. Tehdy jsem ještě myslel, že se za několik neděl vrátím do Prahy. Vrátil jsem se až za 4 roky, na den téhož dne, kdy jsem překročil rakouské hranice. Měl jsem sebou jen několik tisíc, které mě dal Beneš. De facto Beneš financoval začátky naší revoluce. Se Scheinerem jsem měl smluveno, že nějaké peníze opatří Sokolové ze svých fondů. Od něho jsem měl také naději na podporu našich krajanů z Ameriky, ale té nebylo mnoho, dokud Spojené státy byly neutrální. Neuměli jsme v tom chodit. Kromě Scheinera nikoho ani nenapadlo, že budou nutny peníze. Ještě než jsem odejel z Prahy, uložil jsem Voskovi, který byl tehdy v Praze, aby v Americe něco opatřil pro perzekvované a pro rodiny popravených. Tož to je pravda, těch peněz jsme měli po celou válku málo. Myslím, že tak lacino nebyla pořízena dosud žádná revoluce na světě. V Benátkách jsem se sešel s redaktorem Hlaváčem, dal mě nejnovější zprávy z Vídně. Odtud jsem jel do Florencie a do Říma. Bydlel jsem blízko Monte Pincia. Rád jsem si znovu prohlížel starý Řím, ale hlavně jsem začal navazovat staré styky a hledat nové. To se rozumí, hotový plán jsem mít nemohl. Šel jsem z Prahy do prázdna s holýma rukama. Vyhledal jsem Srby, Hrvaty a Slovince. Těch bylo v Římě dost, ale nebyli sjednoceni. Byly různé směry, velkosrbský, velkohrvatský, jugoslávský. Byl jsem mnoho se Supilem a Vošňákem.
Mezi Italii už se začínala agitace pro Dalmácia Nostra. Mezi jinými vyhledal jsem také profesora historika Lumbrosa. Spráskl ruce, když mě uviděl. V novinách se psalo, že v Praze byly masakry a já, že jsem byl zastřelen. Ukázal mi ve svém archivu fascikl výstřižků a písemností mne se týkajících Morto. Seznámil jsem se s anglickým vyslancem a informoval ho o poměrech v Rakousku. On zase doručil mé dopisy pro Stýda. Chodil jsem na ty porady v noci a přece jsem byl sledován od rakouských a německých špehounů. Vyslanec mě na ně upozornil, abych dal pozor. Dojel za mnou Svatkovský a poslal mou zprávu do Ruska. Docházel jsem na ruskou legaci. Musel jsem všem dokazovat, že je nutno rozbít Rakousko-Uhersko. Tehdy se obecně věřilo, že se má dunajská monarchie zachovat jako hráz mezi Německem a Balkánem. Tož toho jednání bylo dost. Spěchal jsem, abych byl brzo doma. Chtěl jsem schovat své knihy s poznámkami a hlavně jeden fascikl, ve kterém byly všechny možné informace o Habsburské dynastii, které jsem za svého poslancování sehnal. Bál jsem se, aby to nenašli a nezavřeli za to ženu, že se budou mstít na dceři. Alice, to mně nepřišlo na mysl. Ten fascikl jsem pořád viděl před sebou. To se rozumí, také jej pak zabavili i s knihami. Ztratil se. V Římě jsem byl asi měsíc, nebo jak dlouho. Odtamtud jsem jel s italským diplomatickým úředníkem autem do Janova a pak dál do Ženevy. V Ženevě jsem chtěl mít spojení hlavně s Denisem a potom se vrátit domů, ale neradil mě to ani rakouský konzul, ke kterému jsem si šel pro pečeť na pas. Mluvil se mnou o válce a byl toho mínění, že Rakousko prohraje. Brzy jsem dostal dvě avíza. Z Prahy od Beneše, abych nejezdil, že mám být hned na hranicích zatčen, a z Vídně od Machara, že je vydán rozkaz mě hned na hranicích bez dalšího vyšetřování pověsit. Tož jsem zůstal. To je zvláštní. Já jsem vám byl jako natažený stroj. Neměl jsem v hlavě nic než naši akci proti Rakousku. Nic jiného jsem neviděl a necítil, jako bych byl hypnotizován. Neměl jsem smysl pro nic jiného než pro válku. Jaká je situace, jak se to na bojišti vyvíjí. Potom špekulovat, s kým mluvit a jak na něho jít, abychom vzbudili jeho zájem. Pak zase chytrákovat, jak bychom přelstili pohraniční úřady a dostali zprávy z Prahy a do Prahy. Tehdy jsem si odnavykl spát. Taky by se dalo spočítat na prstech, kolik nocí jsem za ty 4 léta opravdu spal. V Ženevě se našlo několik našich lidí. Byl tam doktor Sichrava, přišel pak Božinov, inženýr Baráček, který konstruoval šifrovací stroj, pak něco studentů a český dělnický spolek. Později přibyl poslanec Dürich. V Ženevě bylo spojení s Paříží. Dojížděl Keppel. V Paříži začal Štefánik svou propagandu v salónech a společnosti.
měl zvláštní dar společenského apoštolátu, dovedl lidi nadchnout, získával pro nás zájem i lásku. Dvakrát za mnou přijel Beneš z Prahy se zprávami. I Svatkovský přišel. Jednal jsem s Denisem a profesorem Eisenmannem, který byl tehdy ve francouzském ministerstvu války. Srbský generální konzul mě dal srbský pas. Jméno, rodiště i povolání jsem vyplnil podle skutečnosti, protože jsem nechtěl zbytečně lhát, abych se neprozradil, kdybych měl pas na jiné jméno. Byl jsem jenom zapsán jako srbský občan. Tehdy jsem jel také do Lyonu, abych se podíval, jak vypadají francouzské odvody. Slyšel jsem, že se francouzští branci vzpouzejí, tož jsem se chtěl přesvědčit. I do francouzských kasáren jsem se dostal. Viděl jsem vojáci dobří, veselí, je na ně spolehnutí. Jel jsem za Denisem do Paříže, jednali jsme o vydávání listu La Nation Tchèque. Tehdy byl Štefánik ve špitále po operaci, tož jsem ho denně navštěvoval. Štefánik byl hodně sentimentální. Tituloval mě otecem a pořád by mě byl hladil a líbal, ale já se k němu tak blízko nedostal, bránil tomu rozdíl věku. Znal jsem ho už jako studenta z Prahy. Vzpomínám si, jak jednou v zimě ke mně přišel celý skřehlý. Neměl zimníku, tož jsem mu dal svůj a ještě jsem mu je musel dát přešít, protože mu byl velký. Je to dost typické pro naše poměry. Vzpomeňte si, že skoro všichni naši čelní lidé vyrostli stísně a museli projít divné hladem, ale hladoví pojídají syté, říká se. V Ženevě jsem žil v hotelu Richmond. Dojížděl jsem do francouzského en masse, když jsme měli potíže s naším listem ve Švýcarsku. Počítal jsem i s možností, že pojedu do Srbska. Proto jsem se učil jezdit na koni, abych v případě potřeby mohl jet za vojskem. Stále a stále jsem študoval válku a všechno, co s ní souviselo. Když jsem přijel do Ženevy, neměl jsem skoro sebou ani list papíru. V Ženevě jsem si znovu založil knihovnu a svůj holubník. Regál s příhradami pro časopisy, výstřižky, poznámky. Když jsem se v roce 15. stěhoval do Londýna, vezl jsem sebou už několik beden knih a papíru. Samá literatura válečná a politická. Můj odech byl procházka kolem jezera a číst francouzské romány. Tehdy jsem znova doháněl, co jsem za minulá léta ve francouzské literatuře zanedbal. Mnoho práce a starostí bylo s vypravováním poslů do Prahy. Nechtěl jsem užívat obvyklých a rakouským úřadům jistě známých prostředků, jako je zašít zprávy do límce nebo je vložit do podpatku a podobně. To byly někdy dost těžké technické problémy, například dát papírek pod regulátor rychlosti do hodinek, vhodně navrtat deštník, dát stočený dopis do plavajzu, ze kterého se musel šikovně odstranit kousek tuhy. Ty kumšty prováděl hlavně inženýr Baráček. Jeden český stolař nám dělal kufry ne s dvojitým dnem, ale s dvojitou stěnou. Hlavní vtip byl v tom, aby ta stěna při zaklepání nezněla dutě, ale aby zrovna zvonila. Ten stolař to dovedl.
Jindy jsme dali své zprávy do sudů s olejem a to se zase museli nenápadně označit ty sudy. Někdy se to nepovedlo. Z Prahy nám posel vezl zprávy vevázané dovnitř desek smetanových oper, ale ve vlaku před hranicemi se při prohlídce lekl štěstí, že našel příležitost vyhodit ten svazek oknem z vlaku. Ještě větší práce byla najít posly a psychologicky je proťukat. Byli to všelijací lidé, vzdělaní i docela prostí, muži i ženy. Každého jsem zvlášť zkoumal, hádal, co všechno se mu na cestě může přihodit a co by mu v Praze mohlo stížit jeho poslání. Podle toho jsem mu dal instrukce, jak se má v kterém případě zachovat. Pane, to byla psychologická a technická cvičení, někdy i kotrmelce. Rozumí se, posel si musel koupit lístek do Prahy z jiného místa než ze Ženevy, protože Ženeva už byla podezřelá. I my jsme si museli dávat pozor na rakouské špehouny. Jeden takový se k nám přitočil, ale nám ho už avizovali z Prahy. Byl to fotograf, přispíval do našich ilustrovaných listů. Sotva přijel, poznal jsem ho a poslal k našim, vzali ho mezi sebe a myslím, že se jim podařilo něco se dovědět o Praze. Zvláštní případ byl s nějakým D. Rakouský oficír, původem Moravan, a přišel ke mně do hotelu Richmond, kde jsem žil, s takovou podivnou historií o vídeňském dvoru a z arcivé vody. Pamatuju-li se, i vražda v tom byla. Snad si to vymyslel, aby si mě získal, ale bylo to dost příznačné pro Vídeň a proto jsem tu jeho historii otiskl jako fejeton, zdá se mi, v Neue Zürcher Zeitung. Chtěl jsem ho tím také vyzkoušet a viděl jsem, jak mu to nebylo milé. Jel jsem do Curychu, abych kontroloval, co mě vypravoval o svých stycích s jistými anglickými činiteli. Těch lidí jsem tam nenašel. Chtěl jsem mermo dostat do Paříže, že prý vynašel zaměřovací přístroj pro vrhání pum z letadel a chce prý jej odevzdat dohodě. Opatřil jsem mu možnost bydlet na francouzské půdě v Annemasse, kde tehdy už žil a pracoval doktor Sichrava, a jeho návrhy jsme poslali do Paříže. Z Paříže psali, že takových návrhů mají sta a sta a že o ně nemají zájmu. Pak pan D. zmizel. Tož myslím, že to také byl špehoun. Když se od nás nic nedověděl, chtěl nás použít, aby se dostal do Francie. Když se mnou v okolí Annemasse chodíval na procházku, bral jsem sebou vždycky nabitý revolver. Pozoroval ho a nedal jsem mu jít za sebou. Revoluce a válka nejsou bez chytrosti, bez lži. Je naivní ve válce a revoluci vyzdvihovat jen hrdinství. Achilles nebyl možný bez Odysseja. Proto stav společnosti bez válek a revolucí bude mravně vyšší. Učinil jsem si pravidlo lhát co nejméně. Při vší opatrnosti se člověk chytne, protože zapomíná na detaily, které sfantazíroval, a prozrazuje se. Měl jsem v tom všem svou metodu.
Když jsem posílal ty naše posly, informoval jsem se proto tak pečlivě o jejich poměrech a schopnostech, abych jim dal instrukce pro postup, který jim nejlépe odpovídal, a aby se zbytečně chytrostmi nezapletli. Je to vůbec divná věc, že se lidé tak rádi obelhávají. Vědí to o sobě a přece si věří. Lež je druh násilí, proto lži jako ochranného prostředku musí být co nejméně. Přesvědčil jsem se v praxi, že i v rebelii cesta rovná je nejkratší. A řeknu vám, k politice a k rebelii, i válka je druh politiky, je potřeba psychologie. Měl jsem štěstí, že jsem hodně znal naše lidi doma a věděl jsem tedy napřed, jakým kdo bude aktérem v té naší hře. Měl jsem znalost Vídně a tamních vrstev od dvora až po byrokracii a žurnalistiku. Proto jsem dovedl předvídat, respektive pochopoval jsem s indicií celkový stav doma a ve Vídni. Musel jsem študovat naše spolupracovníky i naše tajné odpůrce. Než jsem k někomu význačnému šel, opatřil jsem si jeho biografii, abych věděl, jak na něho jít. V tom mě nepomohla ovšem psychologie akademická, ale život a romány. Po 70 let čtu romány den co den. Teprve teď někdy vynechávám některý den, aby si odpočinuli oči. Žiju v poezii, nevydržel bych bez ní. V ní je nesmírně mnoho zkušeností a poznání lidské duše. Myslím, že dost dovedu prokouknout lidi. Pravda, někdy přece špatně. Člověk je zatraceně zamotaná a divná mašina a každý jiná. Když za mnou přijel Beneš, tehdy už měl nejvyšší čas, protože by ho v Praze byli chytli a zavřeli, byl jsem rád. Když mě ukázal pas, na který se dostal přes německé hranice, přes rakouské přeběhl tajně, div jsem se nerozzlobil, že si troufal přijít na hranice s pasem tak špatně udělaným. Je to směšné, ale měl jsem zlost i radost z těch německých úředníků, že ho na tak chatrný pas pustili. No, Benešem se mi ulevilo. Měl jsem ve Francii poměrně málo styků, kdežto Beneš v Paříži studoval, byl tam víc doma, tož to sám osud dobře zařídil, že jsme si mohli rozdělit práci. On v Paříži, já jinde. Beneše jsem znal z Prahy jako kolegu z univerzity. Začátkem války přišel do redakce Času jako volontér, že chce pracovat novinářsky. Viděl jsem, že bere věci za praktický konec. Jednou za mnou šel do bytu, tehdy jsem bydlel proti chodkovým sadům, ale nedošel, potkali jsme se. Já jsem už šel do redakce Času. Povídá, že ho tlačí svědomí, že bychom měli něco dělat. Řekl jsem mu, já už dělám. Tehdy jsem se vrátil z prvé cesty do Holandska. Pak jsme šli spolu do redakce a cestou jsem mu řekl všechno, co jsem dosud dělal a co jsem měl na srdci. Pamatuju se jako dnes, když jsme sestupovali z Letné, tam, co je vidět skoro celou Prahu, jak mě tak zatanulo na mysli to Libušino proroctví. První starost byly ovšem peníze. Slíbil i hned,
že jich něco zaopatří, a přinesl. Ve Švýcarech jsem ho poznal blíže a říkám vám, bez Beneše bychom republiku neměli. Mezi námi byla úplná shoda v hlavních liniích, i když jsem přitom nebyl, Beneš ve všem rozhodoval tak, že se to shodovalo se smluveným celkovým postupem. Jednou to bylo později, přijel za mnou z Paříže do Anglie, referoval, co dělá, jak se naše věci vyvíjejí, jak se naše věc pomalu uskutečňuje. Tehdy jsem mu na to řekl, Beneši, budeme přáteli. Na den 500. výročí Husova upálení v roce 15. jsem v Ženevě v reformační síni za předsednictví Luciena Gautiera vystoupil s Denisem veřejně proti Rakousku. Ten den jsem volil proto, abychom i v očích světa navázali na historickou kontinuitu, na dějiny našeho státu. To už jsem věděl, buď to vyhrajeme, nebo se do Rakouska už nikdy nevrátím. Za pobytu v Ženevě zemřel náš syn Herbert, nakazil se skvrnitým tyfem od haličských utečenců. Později byla zatčena Alice, to bylo s tou knoflíkovou aférou. Jeden ženevský Čech, sociální demokrat, se trápil, že v Čechách jeho strana dost nepracuje proti Rakousku, tož na svou pěst vypravil posla paní a dal jí tajnou zprávu ukrytou v červeném knoflíku, aby ten knoflík odevzdala doktoru Soukupovi. Paní dojela šťastně do Prahy a poslala s tím knoflíkem svého tchána, dělníka. To se rozumí, naši mu asi nedůvěřovali. Mysleli si, že je to policejní provokatér. Zkrátka, knoflík se dostal do rukou policie a následovali ty známé perzekuce. Proti zavření Alice podali rakouské vládě petici americké ženy. Doslýchal jsem si, že se roznemohla má žena. Bál jsem se, že Aliska to vězení nevydrží. V amerických listech byla zpráva, že náš Honza, voják, byl nebo má být kvůli mně oběšen. To všechno a ještě mnoho jiného šlo na nervy, ale nezlomilo. Já jsem právě byl jako ve snu. Neviděl jsem nic než ten náš cíl. Když mě přátelé utěšovali, dělal jsem hrdinu, jako by nic. To už patří ke kšeftu, říkal jsem. Člověk mnoho vydrží. Všecko má-li cíl, a když se jednou odhodlal, že za ním půjde stůj co stůj a doopravdy. Opravdovost, to je tajemství světa a života. To je svátost náboženská a mravní. Londýn. Do Londýna jsem ze Ženevy zajel poprvé v dubnu roku 15, abych se sešel se Steedem, Watsonem, Storiolou a jinými a sepsal memorandum pro anglickou vládu a ostatní spojence. Tehdy jsem byl upozorněn, že v kupé spacího vozu pojede se mnou ze Ženevy do Paříže špehoun, abych se měl na pozoru. No, řekl jsem si, jen když vím, s kým jedu. Proto jsem nezměnil ani den odjezdu, ani kupé, jen jsem si dal svůj portfej pod polštář a jel jsem. Koncem září toho roku jsem se přestěhoval do Londýna. V Paříži už pracovali Beneš a Štefánik, tož to bylo obstaráno. Politika dohody se dělala spíš v Paříži. Anglie měla větší váhu hospodářskou.
Je přirozené, že znám Anglosasy blíže než jiné národy. To s sebou přineslo manželství s Američankou. Ale francouzsky jsem se naučil dřív než anglicky. Hodně jsem četl a znal jsem Francii četbou tak dobře, že jsem do Paříže a Francie před válkou nejezdil. Neoplývaje penězi, navštěvoval jsem země a kultury méně známé. Jen na svých cestách do Ameriky stavoval jsem se ve francouzských přístavech a jejich okolí. V Londýně jsem býval rád. V takovém velikém městě můžete být sám, i když jste mezi miliony lidmi. Za války jsem bydlel napřed v boarding house u Miss Brown, Hampsteadu, Holford Road, číslo 4. Do města jsem jezdil na střeše basu a díval se na to hemžení lidí a vozů. Autem jsem jezdil nerad. Říkal jsem si, nač platit víc, když dojedu stejně za málo. Naši lidé říkali, že bych měl mít své auto kvůli reprezentaci. V městě jsem jídal v těch lidových jídelnách u Lyonsu. Bylo to laciné, za 10 až 15 pencí, slušný oběd. Když jsem měl hosty a musel se reprezentovat, šel jsem s nimi do Café Royal. Doma jsem hodně zkusil zimou. Víte, že ty anglické krby moc nehřejí. Na podzim roku 16. Olga našla zařízený domek po pastoru Wilderovi, který byl povolán zpět do Ameriky, také Hampsteadu, Platz Lane 21. Byl to domek se vším všudy i s kuchařkou, takže jsem pak jídal doma. Chodíval jsem na Hampstead Heath, někdy i v noci, když jsem měl starosti, například když šlo o separátní mír s Rakouskem. Jednou jsem si také rozbil hlavu, když jsem v londýnské mlze narazil na kandelábr. Občas začaly houkat sirény, poplach při německých air raids. Na to znamení všichni lidé se museli ukrýt ve sklepích a tunelech. To víte, já jsem raději zůstal na zahrádce a díval se na to. Jednou jsme viděli dva hořící zepelíny nad Hendnem. Jindy letělo 36 letadel hotovým deštěm granátů. Byla to krásná podívaná. Kolikrát jsme na zahradě našli střepy granátů. Když jsem byl v Brightonu, bombardovala město německá ponorka. Jednou se k nám chtěli vloupat lupiči. Policie myslela, že mají spadeno na mé papíry a poradila mi, abych si dal zařídit alarmní zvonky na všech dveřích, oknech, na komíně. Už ve Švýcařích jsem dostal divné vřítky na ramenou a doktor myslel, že je to otrava. V Anglii zase na krku. Museli mě řezat a poslali mě na zotavení k moři do Bournemouthu. Také angličtí doktoři říkali, že je to otrava způsobená prádlem, snad politickými odpůrci. Já jsem myslel, že to bylo pro nedostatek čerstvého vzduchu. Proto jsem později v Americe znovu začal jezdit na koni. Že při jízdou na koni vdechujete jednou tolik vzduchu než chůzí. Několikrát jsem měl chřipku. Člověk mnoho vydrží. Byl jsem připraven, že nějaký zvěd nebo fanatik udělá na mne atentát. Když za mnou přijel Beneš, připravil jsem ho na to. Nebál jsem se nic a jen jsem mu domlouval, aby mé případné smrti pořádně využil k naší propagandě. V té době jsem také napsal jakýsi testament.
smutný, protože jsem neměl co odkázat, leda něco svých spisů a dluhy. Když jsem přijel do Londýna, měl jsem potíže s pasem. Dostal jsem v Ženevě pas srbský, ale abych se při možném výslechu nepřeřekl, vyplnil jsem všechny rubriky krom státního občanství podle pravdy. Narozen v Hodoníně, na Moravě, profesor a tak dále. Nikdo si toho zprvu nevšiml, až když jsem si šel pro peníze do filiálky té švýcarské banky, kde jsem v Ženevě měl uloženy peníze, kroutil nad mým pasem pokladník hlavou. Byl to Němec, Švýcar a vyznal se v zeměpise, že prý Morava není v Srbsku a tak dále, ale přece jsem ho usadil. Řekl jsem mu, když tak znáte zeměpis, měl byste vědět, že Morava je řeka v Srbsku a ostatně vám do mého pasu nic není. Ale přece jen jsem si peníze přenesl do jiné banky. V Hampsteadu nám nechodil delší dobu detektiv, nejak mu ten můj pas vrtal hlavou. Tehdy jsem už byl profesorem na londýnské univerzitě na King's College. Neměl jsem do toho velkou chuť, ale bylo to dobře, že jsem jím byl. A Esquith, předseda vlády, měl mé přednášky zahájit, ale protože byl nemocen, poslal místo sebe lorda Roberta Cecila. To bylo zrovna v novinách a tak jsem to detektivovi ukázal. Když mě důvěřuje váš premiér, můžete mě důvěřovat také vy. Ale to na něho málo platilo, vždyť byli v právu. Požádal jsem pana Sidna Watsona, aby to za mne na Scotland Yardu nějak zařídil. Potom jsem měl pokoj. Šéf Scotland Yardu, Sir Basil Thompson, se o mne zajímal. Navštívil jsem ho a vyložil mu naši činnost. Byl jsem k němu také pozván, když byla ta aféra s Countess Zanardi Landy, co se vydávala za nemanželskou dceru císařovny Alžběty a bavorského krále Ludvíka. Napsala knihu o svém životě, kde svůj původ naznačila. Já jsem tu knihu četl. Viděl jsem, že její líčení Vídně a dvora je neurčité. Sir Basil mě jednou pozval, abych mu řekl své mínění. Byl přitom bratr té hraběnky, zřejmě žid, a tvrdil rovnou, že jeho sestra je podvodnice. Mne mátla fotografie autorky a jejich dcer, vypadala aristokraticky a hodila se do rakousko-bavorské rodiny. Hleděl jsem se s ní seznámit a psal jí, že bych přeložil její knihu do češtiny. Když neodpověděla, vyhlížel jsem ji na ulici. Bydlela několik domů od nás. Když jsem ji uviděl poprvé, poznal jsem hned podle uší, zvláštního chmíří na tváři a fyziognomie vůbec, že se podobá svému židovskému bratrovi. Jinak jsem s policií měl styky jen přátelské. Jen se mi po celou válku zdávalo, že mě honí rakouští policajti. A i doma jako prezidentovi se mi to někdy zdávalo. Teprve v poslední době mám od takových snů pokoj. Sám se dnes divím, jak jsem tehdy vydržel tolik pracovat. Například každý týden jsem psal, nebo spíš diktoval, články do Sunday Times. Využíval jsem takto svých informací a názorů. Psal jsem i do jiných listů, do Nation, Spectator, New Europe. Posílal noticky skrze naši tiskovou kancelář. Vyhotovil ani nevím, kolik memorand, jenom těch dopisů, co jsem musel napsat.
potom čtení na univerzitě, přednášky v některých klubech, v Cambridge, v Oxfordě, kde jsem bydlil u kretologa Sir Arthur Evanse a stýkal se s Miliukovem a Vinogradovem. Do Edinburghu jsem se jel domluvit s belgickým konzulem, profesorem Sarou Leou a jeho redaktorkou paní Westovou. Vydávali pěkný list Every Man, který se ujal naší věci. Chodil jsem do Foreign Office k siru George Clerkovi, pozdějšímu vyslanci v Praze, k bývalému vídeňskému vyslanci siru Morrisi Bunsenovi, k vyslancům dohodovým. Víc jsem ovšem vídal žurnalisty a profesory. Byly soboty u Stýda, kde se scházívali novináři, důstojníci a diplomati. Každý, kdo přijel do Londýna, stavil se u Stýda a u Madame Rose. Ta psala dobré články do konzervativní Morning Post. Dnes už bych si nevzpomněl, kolik lidí jsem poznal a hleděl informovat. Netlačil jsem se k oficiálním osobnostem, pokud se nám nepodařilo získat veřejné mínění. Neměl jsem zpočátku nic v rukou a nemohl jsem nic slibovat. Měl jsem jen své argumenty, že je v zájmu Evropy rozčlenit Rakousko-Uhersko. Hleděl jsem, aby denně bylo v novinách něco proti Rakousku a o nás. Museli jsme svou věc udělat známou. Nestačilo dělat politiku jen v nějakém vysokém úřadě. Pane, to všecko byla práce a jidřina. Tož to byly pochůzky, návštěvy, schůzky a přednášky, články a dopisy a ještě expedování našich kurýrů a starost o ně, když jim anglická policie občas dělala potíže. To se někdy stalo, když jsme po knoflíkové aféře dostávali kurýry z Ameriky. Pokud Amerika byla neutrální, mohli se američtí občané dostat do Vídně i do Prahy. Měl jsem své zásady o propagandě. Myslím, že byly správné. Nenadávat Němcům, nepodceňovat nepřítele, neskreslovat nic a nenafukovat, neslibovat naprázdno a nevystupovat jako prosebník, nechat mluvit fakta a na nich ukázat. To a to je váš zájem a tedy i vaše povinnost působit ideami a argumenty a osobně stát v pozadí. Nebýt konjunkturalistou, nechytat se věcí, které přinese a odnese dem, mít ve všem celkový plán a soud a ještě něco neobtěžovat. Stejně důležité nepřijmout peníze od nikoho než od našich lidí, i když se nám peníze nabízely. Někdy už nebylo mnoho v kase a Beneš telegrafoval, potřebujeme tolik a tolik. Často ještě téhož dne přišel šek od našich z Ameriky. Trápil jsem se zpočátku, že nás venku bylo málo, ale bylo to dobré, nebylo značnějších různic. Lhát a přepínat, to je nejhorší propaganda. Já vám povím příklad. Když byl náš přítel Sidney Watson mlád a chystal jakousi historickou studii o kalvinistech v Uhrách, neměl, jako skoro nikdo v západní Evropě, potuchy o národnostní politice Maďarů. Maďary měl rád. Když sbíral v Pešti svůj materiál, našel nějaké dokumenty o Slovácích a ptal se po nich, že by k ním zajel. Žádní Slováci nejsou,
řekli mu Maďaři, to je jen pár pastevců v horách. Ale pan Sidney Watson se seznámil s několika Slováky, od nich se dověděl víc a zajel si na Slovensko, aby se přesvědčil. Když se pak vrátil do Vídně, řekl Steedovi s očima navrch hlavy, představte si, oni mě Maďaři obelhali, obelhali. A to ho přivedlo k tomu, že začal studovat národní problémy Slováků a Jihoslovanů a stal se tou autoritou ve věcech maďarizace a maďarské politiky, lež se nevyplácí, ať je to v politice nebo v denním životě. Několikrát jsem měl na mále. Poprvé to bylo v roce 16, když Štefánik mě smluvil audienci s Briandem. Už jsem měl koupený lístek na loď Sussex, abych jel do Paříže, ale v tom mě telegrafoval Beneš, abych nejezdil, že hovor bude později. Tož jsem lístek na loď Sussex odřekl. Na té cestě byla Sussex od Němců torpédována a potopena. Po druhé to bylo, když jsem na cestě do Ruska chtěl vyplout ze skotského přístavu Amble do norského Bergenu. I ta cesta do Norska byla podivně šťastná. Čekal jsem v Amble na loď, ale nepřijela. Byla potopena, kdybych byl jel po ní, byl bych minul Štefánika, který se právě vrátil z Ruska a měl pro mě zprávy. Vrátil jsem se tedy do Londýna, kde mě Štefánik čekal. Přijel také Beneš z Paříže. Odjel jsem za několik dní na loď v Aberdeenu. Pluli jsme provázeni dvěma torpédoborci. V noci se loď najednou naklonila a obrátila tak rychle, že celá zapraštěla. Ráno mě kapitán řekl, že tak jsme se vyhnuli plovoucí mině. V posledním okamžiku loď obrátili. Do Ruska jsem si musel pořídit nový pas, to se rozumí, na falešné jméno. Našel jsem si pro sebe dánské jméno Madvik. Dánské jméno, protože rodina mé ženy Garigové přišli do Ameriky z Dánska a Madvik mě napadlo, jmenuje se tak jeden dánský filolog. K tomu jsem si vymyslel celou povídačku a naučil jsem se ji naspaměť, aby mě nechytli při nějakém rozporu, kdybych přišel Němcům do rukou, že jsem původem Dán, ale od malička ve Spojených státech a tak dále. Ale Sir Basil Thompson mě radil, abych si toho jména nedával. Proč, to už nevím. Sám mě navrhl jméno Thomas George Marsden. Na to jméno jezdím po světě podnes. To TGM jsem chtěl mít, abych se při podpisu nespletl. Ještě mi Sir Basil radil, abych si dal dobrý pozor, až pojedu Švédskem, že jsou tam němečtí vyzvědači a že by mě švédské úřady mohly z titulu neutrality k Rakousku vydat nebo aspoň zadržet. Tož když jsem přijel do Stockholmu, nešel jsem ani do hotelu a prochodil jsem celý den po ulicích s Bohdanem Pavlů, který mě tam přijel z Petrohradu naproti. Na tu cestu jsem se pořádně připravil. Odklidil jsem všechny známky své totožnosti. Vypáral jsem ze šatů všechny krejčovské firmy pražské i londýnské a třikrát jsem prohlédl každý kousek papíru a šatstva, co jsem sebou vezl, aby mě nic neprozradilo. Ale v Rusku jsem našel ve svém prádle límec, na který londýnská prádelna napsala inkoustem mé celé jméno
Masaryk. A tak jsem si zakládal na své opatrnosti a praktickosti. Často jsem o takových osudových chvílích života přemýšlel. Nikdy jsem pojem prozřetelnosti nepojímal aristokraticky, že bych já měl něco extra s kohoutím mlíkem. Takové štěstí má mnoho lidí, snad všichni. Jiná věc je chápat prozřetelnost ve vývoji národů a státu. Ovšem, i státy a národy jsou složeny z jednotlivců. Jednotlivci jsou orgánem a prostředkem celku. Je to problém těžký. Neosobuju si, že ho dovedu vyložit. Filozofický oříšek. Ořešisko. Kdybych mohla, kdybych kluče odsvítala.